naše videjka, dneska tady máme další videjko z Minecraftu, jak si můžete všimnout. Mám tady nádherný letní skin. Doufám, že se těšíte. Tenhle ten skin budu teďko mít celý léto. Přesně ten skin prostě budu mít celý léto, jsem se koukal na vaše skiny, na vaše kreace, na nova skinu. A tak nějak prostě najednou jsem tam viděl ten skin. Prostě je to normální můj skin, akorát jako holka. Tak jsem si říkal, hej, proč ne? Proč to nezkusit? Prostě si dám takovýhle skin na nějakou určitou dobu, prostě proč ne? Už jsem dlouho neměnil skin, takže asi si dám tenhle ten. Nicméně dneska tady máme mapu Cheat to Finish, což je v podstatě mapa, ve kterých budeme muset cheatovat, aby jsme ji dokončili. Celkem se docela dost těším na tom, protože jako já moc jako necheatuju v Minecraftu, nebo aspoň o tom teda jako nevím. No a jsem jako fakt zvědavý, jako co všechno budeme muset dělat pro to, aby jsme teda jako mohli dokončit tuhle tu mapu. Samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, zapomeňte hodit like, kdyby to řekněme bylo třeba přes 1000 lajků, bylo by to vážně super. A určitě nezapomeňte hodit odběr a zvoneček, protože to je prostě úplně luxusní, když to tam dáte. Nicméně, jdeme se do toho dát, tady mám nějaký papírek, který na něm psáno start, drop it. OK. Level 1. Dobře, you only can use lomeno clear. Yikes, this mess inventory, do something about it. Oh my god, vážně máme tady tolik hnusoty v inventáři. Když tadyhle ty diamanty popravdě jsou docela fajn, ale já s nimi nemůžu tady nic pokládat, což je pěkně na prd. Nicméně, schválně dáme lomeno clear. Počkej, já nemám zase caps lock. To už je špatný, jo. Dobře, dáme lomeno clear. Dobře, to jsme dali. A celkem jako v pohodě. Celkem jako koukám, jako jsem čekal, že to bude celkem jako těžší, ne, že tady hned jako mi všechno napíšou, ale dobře. Furt zatím v pohodě. I want some diamonds. Can you make some? Počkej, dobře, on chce diamanty, takže dáme lomeno GIF. A jo, počkej, my to musíme už nastavit. Počkej, GIF, vendalice z Minecraft Dark Oak. Ne, počkej, tak to musíme nějak napsat. To je diamonds. Máme diamond, jenom má diamond, ok. V pohodě, dobře, máme tečky. Ten diamant mi, on by odebral ten diamant, bohužel. Proč? To nestáším. Jsou moje diamanty. Máme level 3 a v tom, že I wonder how are you gonna get up there? Oh, my se máme dostat tamhle nahoru. Jasně. My musíme vymyslet, jak se tam dostat. Potřebujeme nějaký efekt. Lomeno efekt. A teďko jaký? Vendalice z Minecraft a podle mě levitation. Levitation si dáme. Nice, možná jsem si měl dát asi nějakou silnější levitaci, nebo já nevím. Dobře, ale máme tu základní levitaci, která je na nějakých 30 sekund možná, nebo já nevím. Nicméně, můžeme se dostat sem a tady stisknout tlačítko. Yes, level 4, dobře. 3 points if you hit the button. Tady dostaneme 3 body, pokud tamhle tohoto, jak si trefíme, ale dobře. K tomu podle mě potřebujeme, luk a šípy. Asi jo, protože jinak se tam jako nedostaneme. Nicméně, můžeme použít lomeno GIF nebo lomeno replace item. Dáme lomeno GIF. Já si givnu ten Minecraft bow, jo? Samozřejmě bow nechci, bow, bone, bone block, dobře, bow. Zkusíme to, OK. Jo, dobrý, máme teda luk. Teďko potřebujeme teda ještě šípy. Takže potřebuju arrow. Dobře, možná jeden bude stačit, aspoň v to doufám. Uvidíme. Tak, jeden stačit nebude. Možná půjdu blíže, ale nevadí. Yes! Level 5! OK, oh. Uh-oh, máme jich tady docela dost. There is like 100 bats, get rid of them. Počkat, můžeme dát lomeno kill. To ale zabiju sám sebe, boha. Když dám lomeno kill. Kill all. Entity all cannot be found. Počkej, takže entity, když dáme lomeno kill. Minecraft dvojtečka bet. Taky ne. Hej, tak jak to funguje? Já nikdy jsem popravdě nevěděl, jak mám jakoby zabít nějaký moby kolem sebe. Počkej, takže dám kill bet. Taky ne. Hej, what? Můžu použít jenom lomeno kill. Jak to mám sakra udělat? Schválně dám kill all. Mě ještě taky napadlo, že bych mohl dát ten příkaz, tak bych dal kill all. A to neudělá nic, protože to je plugin.
Sakra, já si pamatuju, že tenhle příkaz máte přes nějaký plugin, když máte server, ale tohle to není server, já ten plugin tady nemám. To je pěkně na prd. Do hajzlu. No ok lidi, na tuhle tu věc jsem si fakt musel pojat na internet. A je to docela takový jako zajímavý komand, jako no, ne zajímavý komand, je to upravený komand tady tohle, ten akorát má dáte zavináč E a pak už dáte jenom bet. Tak ne. Tak no, tady by měl být prostě ještě... Jo, tak je to funkční. Dobrý. Akorát jsem teda zabil i sebe, ale nevadí, jako mě stačí, že jsem zabil ty netopejry, takže v pohodě. Dobře, další level. That's impossible to get there, right? Ježiši Kriste, jen to neboha, takže já budu muset tady teďko opisovat TPčko, no vážně super, dobře. Jsem na F3, musíme jít, my jsme momentálně na 4, my musíme tě někam vejš, oh my god, lomeno TP, a dáme teda nějaký ty, no prostě ty souřadnice, já opět už mi nevyprávají slova, to je vážně špatný, dobře, musím teda dát 8, čárka 40, no počkej, já dám 8 normálně, potom... 4 ne, 4 musíme dát třeba 6, uvidíme jestli nás to vůbec někam portne a pak zase 8. Jo, portne je to stejně, takže v pohodě. Takže dáme tady třeba 20. Ještě vejš musím, dobře. Takže musíme dát třeba 40. To už by mělo fungovat, nice. Jsem nahoře, krása. Jej dál, umřel jsem. Nevadí, F3 dám do hajzlu, mám tady level 7. Dobře, I feel lonely, I wanna be a dog. Dobře, nikdo mi tady chce teda spavnout psa, takže budeme muset spavnout psa. Dáme na jméno summon a doma je dog. Ne, musíme dát asi podle mě Minecraft a dog. Taky ne. Tak to bude ještě složitější počkat. Madej dám dog, donkey, dragon, donkey, počkej, tak to ne. Tak wolf normálně. Yes! Dobrý, Buddy, oh, on se jmenuje Buddy, nice, nazdár. Ok, další úkol, co máme teda za úkol, tak that's a quick change into the diamonds, oh, musím to teda všechno změnit na diamanty, jo, takže dáme jméno replace item, dáme block, ježiši Kriste, ty krásno, tak tohoto lidi neumím, block a diamond, diamond. Ježiši lidi, já to asi nepamatuju, já vůbec nevím, jak tohle to fakt jako nevím, jak se replaceuje. Tohle je pro mě novinka, ten komand já vůbec neznám. Ale počkat, tady máme teda nějakou nápovědu, když dám replace item, dáme block. Teďku tady dám tyhle ty, já nevím, co to vůbec je, tadyhle ty čárečky. A tady dáme potom slot. Jedna, pokud to tak jako je správně, nebo počkat, já nevím, slot hotbar nula dáme, teďko vyjedu nahoru, abych to viděl, a item musíme dát, co to je, ten dirt, takže tam musíme napsat doma dirt, ok, to bychom měli. A co ještě? Počkej, pojedu tady do amount. Dobře, já to zkusujem, jo? Ne. Blocket 648 is not a container. Já nevím, co mám dělat. Lidi, asi jsem na to konečně přišel, když to teda docela dost složitý. Musím dát doma replace item, a potom musíme dát ne block, ale musíme dát entity, protože to chceme replaceovat na mě. Takže musíme dát entity, vendalice z, slot, hotbar 1, ano. A potom musíme dát doma ten block, nebo tu věc, co my chceme, diamond. A ok, máme to, nice. Akorát potřebujeme udělat asi celý hotbar, pokud se nevýlim, možná uvidíme, ale určitě dáme 0. Ok, dáme teďko třeba ještě dvojku. A teďko musíme dát zase ještě trojku, ty kráso, ok. Čtyřku, bože můj, všechno musíme vyměnit, to je hrozný tohleto. Já jsem ale teďko zvědavej, o cože já to teďko tady vyměním všechno. A nebudu to mít, oni mi řeknou, že ne, máš to špatně, chlapečku. Uvidíme, jak to dopadne, já si myslím, že takhle to na 100% dopadne, uvidíme to teď hned, 3, 2, 1, teď, ou, tak ne. To dokončil, nice. Ok, now it's impossible to get up there.
Dobře, my musíme teda dát set block. OK, počkej, tím pádem my můžeme dát set block. Set block. A jak se to tam dává? Jo, jasně, když já tam dám takhle tohleto a dám tam třeba, nevím, Minecraft, Acacia, door. Jo, my jsme si tady teďko sem spavnuli dveře, dobře. To jsem teda zrovna teda jako nechtěl, ale OK, tak tady sem dáme třeba Acacia, fence, stairs, door, fence, tady dáme stairs. OK, nice. Ještě jednou, dáme si je sem. Uděláme si jaký menší schody možná, nebo já nevím. OK, ještě jednou. Nad sebe to budeme dávat, když počkat, já jsem, jo, jsem takhle úplně správně, což je fajn. OK, ještě. Vyskákej si to nahoru. Nádhera. Docela jako zajímavý komandy, jako, aspoň se naučím nějaký komandy, takhle jako poprvé musím říct, ale už jsem nahoře, nice. Level 10. Mg, I can't see anything. Where is everybody? Musíme si dát evident nějaký efekt. Myslím si, že když si dáme efekt Night Vision. Máme, když si dáme efekt Night, počkat, vendalice z Minecraft, Night, nouzel, Night Vision. Takhle. Čauko, buddy. Night Vision teda evidentně nefunguje, počkej, proč ne? Já mám blindness. Můžu to nějak odstranit? Blindness. False? Ne. Tak, blindness taky ne. Neudělá to vůbec nic. Tak já nevím, lidi, co si mám tím pádem dát možná za efekt. Co bychom si mohli dát? A nevím, mě tak ještě napadlo, nemám si vyklírovat možná ty efekty? Že bych si neměl přidávat žádný efekt, ale že bych si měl prostě vyklírovat? Možná jo, hej. Když dáme clear? Yes! Hej, on to fakt funguje, tak nice. OK, tím pádem tady zmáčkáme tlačítko a level 11, dobře, já jsem čekal, že už další levely nebudou, ale fajn, evidentně budou, tohle je kámoš náš. OK, tak jo, can you get rid of these blocks, there are kinda in the way, OK, dáme lomeno fill a počkej, k čemu je, lomeno fill 7, 12, 10, what the f? OK, co tady můžeme napsat, usage. A Ježiši Kriste, co to sakra je? Když tady dáme náhodou třeba R. R, OK. No blocks filled, OK. Tak tam dáme třeba právě ten stone. Jo, my ho takhle můžeme dát. Jasně. No dobře. V tom případě, když mi dáme tady pod sebe, schválně, já nevím, dáme lomeno fail, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12, OK, Minecraft, R, oh, a to už funguje, dobře, v tom případě mám jakoby odstranit úplně celý tohleto, nebo já nevím, hej, what, no počkej, když tady dáme tohoto první X, a tohoto druhý, dáme ten blok, co je tamhle dole, konkrétně tady ten, tak by to možná mohlo fungovat, ty krásy, schválně, F3, když tam dáme 4, 4 a 4, to by mohlo fungovat, co? Když tady dáme místo 12. 4, 4 a 4. Wow, fakt to funguje, nice. Zvolně nečekal, že bych to takhle dal, ty kráso. OK, další level, we're gonna need some XP's, but I don't need, I don't see any mobs here, OK, lomeno XP. A dáme si třeba 20. OK, hodka. Dobré, level 13, mám tady command block, to už bude trošičku těžší, protože jako s command blockama to fakt vůbec neumím. Ale počkej, power that command block and we can continue. Dáme jméno block data, ty kráso, block data. Co to sakra dělá, schválně musíme dát tohoto. Data tag. OK, tak to bude složitý. Dáme jméno block data. Dáme tady tohleto, pak dáme trojku, ne, musíme dát čtyřku, aby jsme byli jako přímo na tom bloku a devítku. No a teďko teda fakt jako nevím, co tam mám napsat. Bylo teda datatek, co je sakra datatek? Abych se přiznal, tak já teda vůbec nevím, co tady ten datatek popravdě je.
A ani se mi to nějak hledat teďko nechce, protože já nejsem žádný command blokový master, že bych to stejně ani nepamatoval potom, takže soráč, teďko budu muset evidentně cheatovat, abych to dokončil, protože tato mapa je o tom, aby se cheatovalo, bože, neumím ani mluvit, boha, takže prostě budeme cheatovat a celkem pohodka, takže soráč lidi, pokud jste čekali, že nebudu cheatovat, tak jste na omilu. Nicméně, dáme lomeno, gamma bude jedna? Jo. Ne, ale to nefunguje, lomeno blok data, schválně, dáme tady třeba summon, Minecraft a dáme tady třeba, nefunguje to, ale je to summon object. Tak jo, ok, jo, řekli jste si o to sami, dobře, cheats on a game mode 1, všichni mě to ani nedovolí dát ten game mode, really, schválně. Teď jsem to podělal. Je tam musím dát páži jiný souřadnice. Pěkně jsem to podělal právě, takže omlouvám se za to. Tady musím dát 4 a 7. A funguje to. Nice. Krása, jo. Já jsem tady fakt musel dát právě ten redstone blok, aby právě jsem to dokončil. A ten redstone blok tady asi teda už nemá co dělat, ale no, nevadí, jako OK, nevadí. Dobře. You only may use give or enchant. Dobře, give a sharpness 5. On a diamond sword somehow. Takže já si budu muset evidentně givnout diamond sword. Dáme ho jméno gif. Git se, nebo vůbec dneska psát. Má vendalice z Minecraft, diamond. Ne, dark oak nechci, diamond. Potřítko sword. Ano, mám diamond sword, dáme ho jméno enchant. A dáme si na to i teda ten sharpness 5, sharpness a potřítko 5, ne sharpness, dám si schválně sharpness, uvidíme jak to dopadne. Dobře, mám na tom sharpness 1, víš to dám znova, it can be combined, jasně, takže když tam to dám sharpness 5, bude to fungovat, ne. Ty krása, já nevím, jaký je IDčko pro Sharpness 5, boha. To fakt jako nevím, jak to mám sakra, kde to mám najít. No, evidentně on mi tady píše, že furt to jakoby nemůžu dávat, jakoby nemůžu dávat dva enchanty na jednu věc, takhle, protože se to asi nějak podělal prostě. Takže OK, já si musím givnout znova diamondový sword, ale kdybych já tady dal Sharpness, ale s mezerou, bude to fungovat? Oh, oh, funguje, co to sakra je? Dobře, máme tady evidentně nějakýho Skeleton Kinga, který ho musím teda evidentně zabít. Dobře, takže to bude zábava aspoň nakonec, že mám takovýhleho bosse tady. A dobrý, celkem jako easy, musím říct takovýhle jako boss. Oh my god, to už to jako moc easy nebude. Hebněte, boha. Tak hebněte, hoši, dobrý. Tak pojď, Skeletone. Myslím, že by to mohlo být easy, ne? Pojď mi. Ježíš, Blaze mi tady bude spavnovat, zapomeň. Je další place, bože! Zemni. Zemni. Zemni, dobrý. Nevím, jestli náhodou já třeba ho nemusím shoot place, hej, what? To jsem asi neměl udělat, ale dobře. Hej, žiju, pohodka. Neskončil to furt. Podle mě to skončí, až já ho zabiju, nebo já nevím, jestli se stane něco, nebo jestli ho mám zabít nějakým tím komandem. Možná jo, lidi, možná, že bych ho měl zabít komandem, ale nevím jakým, boha. Jako já žádný tady komand tady napsaný dole nemám, že bych měl nějaký použít, takže jako já nevím, jestli jen. Fakt ho mám podle mě zabít. Ale teda bude to obtížný asi, protože on má jako diamantový brnko a ještě k tomu to je vydrskele to, počkej, já možná můžu schodit. Ne, on se portnul, já si ze mě legraci. Já už jsem čekal, že bych ho mohl schodit právě. Když on má zase svoje jaký miniony tady, to si děláte ze mě legraci. Proč to musí být na konci tak těžký? Hebně už. Tak ale, no tak. Respawn, boha můj. Umřeš už? Evidentně umřel. Thanks for playing, nice. Hej lidi, mrkacafírek.cz. Tahle ta hra byla vytvořená Čechem.
Oh my god! Hej, to jsem ani nevěděl, že tu hru vytvořil Čech. To je ale docela dobrý, to je hodně dobrý, ty kráso. Takže pokud se to koukáš, díky moc, že jsi vytvořil tu mapu, protože to fakt vážně superová mapa. A OK, to bude asi všechno pro tuto mapu, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud je určitě hoďte like, aby se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo, čus.